Co z tym być? Masz te nożyczki jak daleko od sebe? No chcesz wiatra czyhać ci? Tak. Haci. No jo. No vidíš, už jsi se přešlápla aspoň. Co se ti nedaří? Spinkat bys měla. Ťapi, ťapi, ťapi. A buchy, buchy, buchy. No jo, ťapi, ťapi, buchy, buchy. Ťapi, ťapi, buchy, buchy. Ale pořádně se drž, nebo bude za sebou voračka. No, druhou, jasný. Drž se. Buchy, buchy. No, ty jsi frajerka, no. Pane jo. Ten tam byl nastřádaný.